Tak Martine, jaký je největší red flag při koupi domu? No, určitě to není o tom, co je zřejmé. Není to o fasádě, není to o oknech. Ale největší red flag při koupi domů, tak za mě je to určitě to, když vám prodávající, ať už makléř nebo přímo majitel, neříká věci napřímo, prostě mlží. Když se zeptáte na to, jak je to se střechou, jak byla dělána rekonstrukce, tak odpovídá neurčitě. Tak to je vlastně jakoby první věc, na kterou bych si dal pozor, protože buď něco zatajuje, anebo zkrátka neví. A když neví, tak vám nemůže ty informace předat plnohodnotný. A druhá věc, která je za mě hodně důležitá, tak je právě to, že tlačí na rychlý prodej. Když vám makléř nebo prodávající nedají prostor pro to, aby jste si nemovitost pořádně zkontrolovali a tlačí na vás ve stylu dejte nám rychle rozhodnutí, jinak to prodáme někomu dalšímu, tak to je určitě za mě druhý bod, kde bych hodně zpozornil a uvažoval o tom, jestli nemovitost koupit. Za mě, ať prodávající jako majitel nebo makléř, tak by určitě u nějakých třeba i starších domů tak měli dát možnost třeba druhý prohlídky s nějakým odborníkem, kdo nemovitost projde a vlastně vám dá ty informace plnohodnotný, pakliže nejsou třeba na základě nějaký technické dokumentace, případně znalosti toho prodávajícího. Takže na to určitě opatrně. No a na co byste si dali pozor vy při koupi domu?